Ahoj Fejmis! Já jsem Amy. Já jsem Krvavá držka a vítáme vás u nového videa. A je to tady. Ej, chocho! Teď jsme dotočili minifilm, to je důvod, proč Fejmi vypadá, jako by jedl hodně marmelády. Já jsem Slenderman natočil, myslím, že to bylo někdy v lednu. Zase! Proč se to vždycky leknu? Fakt, hnus. Slendermana jsem natáčel v lednu, ale bylo to bez Aminky, takže... mi to přišlo docela blbý, takže to natáčíme teď spolu, jakož bude ten Halloween. Takže máme tu halloweenský speciál číslo 1 a je to Slenderman. Opět. Takže si užijte naše lekání a jdeme na to. Woo! Jdeme na to. Fakt nechceš jít první? Ne. Já už jsem to hrál. Ne. Seká se to jak svíňa, a to třeba časem přijde. Přejde. Hele, jak se běhá? Shiftem a nějak šlo vypnout světlo, vím, že... Děkuji, že kdybys měl v plánu ho vypínat. No, tak... No, to je pravda. Jdeme ke stromu, jako vždy prostě. Já mám takový blbý pocit z té mlhy, co tam je. Protože mám pocit, že se to něco vynoří. Vidíme první papírek. Papírek. Uklidnič. Halinko, papír, papír, tak já mám papír. Stí. Co tam je napsaný? Líbí ten zvuk, koukej. Seber to. Já, ne. To je dobrý zvuk, úplně. A je to tady. A je to tady. Máme tu krásné zvuky. Je to tady, je to tady. A je to tady, a je to tady. Úžas, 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 teď tady myslím, že je to auto. Tam tudy jsem myslím přišel. Ne, nepřišel jsem tam tudy. Jdu furt rovně, já jdu furt rovně. Já mám špatnou orientaci. Já tam nechci jít. Jsem holka. Jako myslím, že mám špatnou orientaci, protože jsem holka. No to mi došlo. Ej, dobré ten, já jsem auto a mama srat. Yeah. Já se bojím, že tady bude. To je Volvo. A to sekání mě hrozně štve, ale jako to je fakt hnus. Hele, druhý papírek, jo. Follows. Žádný follows, unfollow! Udělám blbost. Oho. A pak před tebou. Jo, no to by byl seče. Už se ti smála. Ale plot. A dost. To jsem přesně čekala. Co děláš? Nevím, pomoc, mak. Tamhle. Když jsem se lekla jak svině. Jsem se lekla lekla. Nikdy nechoďte k plotu, děti. Protože plot. Jasně. Tak to nám nedá dobře. První dvě minuty já už jako... Já chci aspoň pět papírků. Pět. Já bych... Ký zdůraznění, že chci pět. Já bych to někdy chtěla dohrát. Potom to máš vlastně jakoby ve dne, že tam chodíš. Fakt. Bude potom se tam zase v noci. Ptáčku, buď sticha. Myslím, že na konci nějaký příběh. Ne. Já jdu hned rovnou sem radši, protože... tam se to bude sekat zase jak hodně. Hele, už to neseká. Máme pryč lagy, dejme tomu like! To vypadáš jako obrůvek. Já si připadám, kdyby to jako jenom krás loupnutá kůže, ne? Vždycky jak to je, tak to tak docela taky vypadá. Tak. A tohle to... bude vůštelně nesnažím a rozhodně bych do ní šla úplně jako první, protože teď bych se úplně bála tam být. No já to úplně nenávidím a mám... Hej, jestli tady bude... Fuj, ta židle je hnusná. Židlička. Já se pochybuji, že tam něco uvidíte, ale já mám strach. Já si zasnu. Tak. A teď se sem koukneme. Dobrý den! Dobrý den! Nebo ty zjistíš, že se musíš vrátit stejnou cestou zpátky. Jo no. Ne. Better when I'm dancing. Yeah, copyright. Yeah. Já se fakt hrozně bojím. Mám fakt úplně hrůzu zase. A opět se potřebuju napít. Ale pít radši nebudu, Tady to mě neopět zařvalo. Já se nechci otáčet prostě. Chyba něco venku. Žádná hudba. Hudby jsou zlé. A tak 3 hodiny chodil dokola. Tak víš co, tak. Doufám, že to je Slenderman. Víš, že Slenderman se objevil Slenderman. Srender. To taky nemám rád, to je hnus. Já jsem nechal ten papírek. Já vím. Doufám, že to nějaký bude. Protože jestli ne... Dáte si ze mě srandu! Je! Yeah, jo! Ahoj! Juchruchu. Co na ní máme napsáného? Help me. No ty spíš pomoct mě! 3! Haj! Ne. Ne! To jsem čurá. Teď já jo. Mhm. Já musím. A teď bude naše Aiminka. Já to dohraju. Asi jako minule. Kolik jsi na papírku? Jeden. To ještě nevíte, že my jdeme za chvilku potom ještě do lesa dotočit scénku. Když to... Klikni to.
Aha. Jo, jasně, tak běžíme. Ale Bosenka... No jasně, zpustí si to. A... Ale dobrá zpráva je, že jsme na cestě. Cesty jsou dobré. Jsou dobré. Já jsem věděla, že mám se mít na první pokus. Teda... Na poprvý. Jsi to dala? Jsi šla si po cestě na první pokus. Víš, to je dost možný, že budu řovat víc než ty. Koukej se trošku jakože potom, po té místnosti. To koukám. Se líbí ten zvuk? Jak chodí. Mně se nelíbí nic na té hře. Se líbí ten zvuk? Protože je odporná. Taky se mi vždycky líbí ten zvuk, jak lízne tu stránku. Když se udělá takový ten, jakože... Tady je východ. Dobrý vědět. Tam je taky východ. Jsi východ? Já si pamatuju, když to byla nová hra. To už je dlouho. Jo, no. To jsem byla mladší. Teď jsi stará. Ano. Stará žena. Ahoj, židle. Hello. No čau, jak se ti leží? No to bych se neopřela. Jestli ten papírek nebude tady, tak nevím. Tak nevím. Ale on by tu měl být. No tak tam není, nemusí být všude. Musí. Tady bude, určitě. Jen má strach. A proto nekomentuje. Jo. Jsem do toho moc užitá. Nebyl to třeba na tom stromě? Ne. Nevím, pozor, tady jsem před chvilkou umřel. Jsem před chvilkou umřel, jo. Počasně. To vím, že se technicky za to nemám úplně čeho bát, jo, poněvadž ještě nemám jednu stránku. Já jsem měl k tomu stromu, bys měla zjistit, že máš aspoň jednu. Ale já chci tady, je to těžší. Ano, se nezdá, ale na ty stránky jako není úplně sranda. A dost, aspoň jednu stránku i my. Unem. Už běžím. On se tváří, že utíká, ale přitom vůbec neutíká. Neutíká. Tak utíká pomalu. Co ti zdá, protože lagy. Slyším každý komentář. Ty jsi tu stránku minula. A dost. Jo, no. Asi se vydáme jinam. Ty chodíš furt dokola. Kamení. Kamení. To Emily jednou složila písničku. Kamení. Kamení. Ale papír. Papír, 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 papír. Jak se to bere? Oh. Takhle. Se bojím. Jaký ptáček? Co ne, je? Ne, ne. Dobrý. Tímhle směrem jdi. A tam jsem byla. No tak musíš zpátky. Třeba už tam není, jo. Co mě leklo? Dělej, dělej, jdi, jdi. Tak jdi. Jsem měl jako takový sečer. Jsem se úplně lekla. Jsem to úplně čekal. Užal se. To byl hezký zvuk. To není fér, tebe nehonil hned po první stránce. Honil, jen jsem to neviděl. Tu baterku furt. Protože jsi debil. Vidíte, už to blond dětí. Jí to blond dětí a tu betím. K spekulace. Jo, no. Hello. Kistrom. Prudlo. Utíkám. Nedívej se před sebe. Nebuď blbej. Dolů si jdi. Ty vůbec neutíkáš. To jsi jako ženská. Ale to je fakt asi ženská. O! Je dobrý den! Neprožívej to tak. Já ne. Se bojím, že se vesele krv. Co to bylo? Můžete mi říct, ty papírky, oni se respawnou vždycky, když zapnu hru já. Fakt jo. Jo, přesně. Můžete, tak budou všichni na jednom místě. U toho stromu. Jo, tak to na autě asi sem bude. Stejně nechápu, proč tam ten člověk šel. Do lesa. S baterkou. Uprostřed noci. Hrát papírky. To může udělat jenom youtuber. Co to je? Co? Mama. Já vůbec nevím, kde jsem. Ale koukej, jak teď vyjdu u té budovy. Tatra. Jo, Tatra. Volvo. Byla jsem na druhé straně možná. A on bývá i z druhé strany, on bývá také tady. Yes! A dost, teď už jde. Always watches no eyes. No, už máme dva. Tímhle směrem by měl být... Po 10 minutách. Tímhle směrem by měl být ten strom. Mamo. Nešla jsem hezký strom. Vypadá jak vrba mláčka. To... Co děláš? Koukám se do země, bojím se. No dobrý, já stránku sebeš asi já. Opět se tohle seká. Vidím jí. Vůbec. Jo, tady je.
Vidím. Co tam je? No, jsme to nepřečetli. Já se bojím. Jo! Dobrý. Já se úplně bojím. Jsi blbej. Kde zaživný leknutí úplně. Tak ale... Jsi měl taky tři, že jo? Jo. Tak myslíš? Ptáček je furt u nás. Hele. Co? Ten oval. Tady je, vždycky. No jasný. Oboje, Slenderman i papír. Teď se bojím, teď bych se bál otočit, jako. Drž. Pisk. A dost. Skončení. Skončím. Vole, než se bere jeden papírek, tak ty vole. Je mi to dáš, budeš mít víc, jsi lepší než já. Já vím. Co se stalo? To byla podpásovka. On mi skočil před kameru. To se nedělá. Oba dva, tři. High five. To je šest. Tak to už nám chybí jenom dva. Dohromady máme šest papírků. Wow. Takže my doufáme, že se vám tohle video líbilo. Jo, protože to je tak hnusná hra, bože, já to tak nenávidím. To jsem rád, že jsme si nezahrali Five Nights at Freddy's. Pokud se vám tohle herní video trošku líbilo, tak hoďte určitě palec nahoru a napište nám nějaký hezký komentář. Facebook, Ask, Snapchat, Instagram máte v popisku videa. Už konečně můžu chodit na Snapchat, takže konečně. Já tam chodím pořád. No už taky. Mějte se hezky, uvidíme se u další hry nebo u našeho normálního videa. A ahoj. Woo! Tak kdyby se něco mělo stát, Ježíši Maria. Tam máte tohoto takovýho menšího random vlogu.